Dobrý den, jsem Bedřich Šiška. Od malá mě baví motory a všechno akční, co se hýbe. Jak na to, aby váš motor vydržel déle jako nový? Jak zařídit, abyste měli menší spotřebu pohonných hmot a přitom vaše auto ještě lépe jelo? Jak na to bez složitých zařízení, montáží a změn na motoru? Toto všechno jsem vám slíbil. Zdá se to prosté. Jednoduše zařídíme, aby se vaše palivo v autě, nebo v motorce, nebo v letadle, nebo v lodi lépe spalovalo. Může za to látka, která se jmenuje ferrocen. Když si dávno ji vynalezli, pak ji dlouho zkoumali a za to dostali Nobelovu cenu. Za to dostali světové laboratoře Nobelovu cenu. A teď v době neustále se zvyšujících cen pohonných hmot přišla k tomu, že se může využít a vám ušetří peníze v kapse. Průměrná úspora jen na pohonných hmotách je dosahována v rozmezí 5 až 18%. Řekněme, že 10% je průměrná dosahovaná úspora. Znamená to, že z litru, který vás stojí průměrně 36 korun, ušetříte 3,60. Líbilo by se vám jezdit na benzínku, kde vám prodají palivo o 3,60 na litru levněji? O 3,60 na litru levněji, to je právě těch 10%. Toto my dokážeme zařídit. 3,60. O 3,60 levněji. Přesně tak. Teď je cena jiná, teď je cena průměrná 32 korun na litr. Což znamená, že za poslední 3 týdny cena vzrostla více než o korunu. Asi o korunu 30 přesněji průměrná cena v České republice. Velmi brzo se to zase vrátí, ale teď budeme dělat výpočty se cenou 32 korun na litr. To, že vaše auto pojede lépe a buď využijete na to, abyste rychleji jeli, a nebo na tu úsporu, to už je na vás. To už je na každém z vás. Jak na to, aby váš motor déle vydržel jako nový? Jak zařídit, abyste měli menší spotřebu pohonných hmot a přitom vaše auto ještě lépe jelo? Jak na to bez složitých zařízení, montáží a změn na motoru? Zařídíme to tak, že máme kondicionér v našem klubu. Máme kondicionér, který použijete ke zušlechtění vašeho paliva. Existují různé způsoby, jak paliva zušlechtit, různá prémiová paliva, jenže tam je cena právě více než o 10% na litru větší. Vy pak možná ušetříte, ale neušetříte zdaleka tolik, kolik vás to stálo navíc. Takže z mého pohledu je to jen vějička, na kterou lákají některé benzinky své zákazníky. U nás je reálně prokázaný více než 10%. Moje auto dlouhodobě dosahuje 15% úsporu. A to je auto, které má najeté hodně. Je to naftové auto, takže neřekli jsme ještě, že to je do nafty, do benzínu, do plynu, dokonce i do etanolu, dokonce i do bionafty a jejich různých směsí, jak někteří lidé nebo podniky laborují, jak to udělat, aby to měli co nejlevnější. No, ale princip je v tom, že potřebujeme vyčistit motor, to znamená svíčky nebo vstříkovače, různé způsoby common railu a jejich odvození se o to snaží už dávno, snaží se dobře, ale zušlechtit palivo, které i podle České obchodní inspekce více než 4%, jenom prokázaná jsou 4%, neodpovídají české státní normě. Jaká asi bude zkušenost? Jakou máte zkušenost, že jezdíte za auty na křižovatce ve městě, dokonce i po dálnici v sebe menším kopečku, které tak čudí, že byste nejradši předjeli ho a řekli mu, proč tak čudíš? Vem si náš kondicionér, nebudeš čudit to, co ti letí do vzduchu a ty to snad ani nevidíš, anebo vidíš, ale určitě to platíš. A toto my dokážeme udělat. A to musím něco platit? Mám málo peněz. Ano, přátelé, je to přesně tak. Pořídíte si ozdravnou kůru za 500, vložíte do jakéhosi pomyslného
bankomatu, v našem případě tabletkomatu, necháte ho udělat svoji práci, přesně řečeno, děláte přesně tu práci, tu činnost, jak jste zvyklí, to znamená jezdíte a jenom navíc si zapíšete, jestli chcete, váš dojezd. Ve chvíli, kdy vyjedete tolik pohonných hmot, že potřebujete celou ozdravnou kůru tabletek, vyskočí vám 1500 korun. Celková ekonomika je taková, že jste dali 500, 1000 vám zbylo. Pokaždé, když vyjedete 400 litrů, to znamená ozdravnou kůru, zůstane vám 1000 korun v kapse. To je celé. To je celá ekonomika, takže musíte něco platit? Nikoliv. Kondicionér platí vám 1000 korun pokaždé. Jak se ten kondicionér používá? Jak to mám použít? Takže použití aplikace kondicionéru je naprosto jednoduchá, proto máme tabletkomat, pamatujete si, vložíme 500, vyndáme 1500, 1000 korun každých 400 litrů. Aplikace tabletky je jednoduchá, proto tabletkomat, aplikace tabletky. Jednoduše, komfortní varianta, znamená, že uchopíme tabletku, nejlépe před tankováním vložíme do nádrže a natankujeme normálně, tak jak jsme zvyklí, svoje palivo. To je celé. Jenom si přitom díváme na stojan, z kterého tankujeme a natankujeme v poměru 1 tabletka na 40 litrů pohonných hmot. 1 tabletka na 40 litrů pohonných hmot. Pokud máte menší auto, nevleze do nádrže 40 litrů, jednoduše tabletku rozlomíme stejně jako paralen, vložíme polovinu a natankujeme 20 litrů. Pokud se toto celé děje ve chvíli, kdy jste si označili denní počítadlo na stav 0, tak můžete jednoduše měřit dojezd tím, že si přečtete, co vám to auto řekne. Takže aplikace, 1 tabletka na 40 litrů, normálně do nádrže, přečtete si, nebo ukáže vám stojan 40 litrů. To je celé. Takhle jednoduché to je. Takhle jednoduché je to používání. Takže pokud už víte dost, klepněte na tlačítko, už vím dost, objednat a můžete šetřit už teď. Takže chci šetřit už teď, tady.